the basement? Why we got good shit, don't embrace it? Why the feel for the need to replace me? You're on the runway track from the good. I only painted a picture, telling where we could be at. Like a heart in a dash where it should. You done gave it away, you had it to the children pet. But I keep walking on, keep open doors, keep open forward. That the call is yours, keep those on hold. Cause I don't wanna live in a broken home, girl, I'm back. Komentuju ten trik. Hodně protáhlej. Switch backside. Jo, takže tady A jaké z toho máš pocity? Já z toho mám fakt velmi kladný pocity. Ten backside byl hrozně protáhlej. Ale to asi nebyl backside, ne? Byl to backside, byl úplně na šrouby. Kolo nemá snad backside, ne? No tak nám ještě něco pověz. Tak já tady... Co jsi měl dnes k večeři? Dneska? No, kolečko disco. Jo, jedno? No, mě ho dal Kalvič. A jedl jsi ho sám? No, mě Heř mi pak pomohl. Já jsem byl... Víš, že disco to nikdy nejsám. Disco? No. No, teď jo, teď on mě pomohl. Heř mi, já jsem... Tak nám ještě na závěr zarepuj. Ne, pojď tam nějaký easy track. Ne, to nejde, ale... Jo, pojď. Nejde. Teď vy mě tak málo platíte, to prostě... Nasaď MP3, ty vole, pojď a... Ne, to nejde jako prostě. v LA. No, tak ale na Campnu to je jiný. Na Campnu to je úplně jiný prostě. OK, tak díky, čau. Čau.